Čau, to by chtěl jsem být, dneska si zahrajeme Roblox, dneska vidíte, zahrajeme Bigfoot. Jo, ještě 2 minuty, takže tady 2 minuty, prostě budeme dělat nějaké hovna. Já trošičku lagy teďka, protože se to musel načíst všechno. Jo. By tak hodně dal mi tady lanovku, bo už jsem to chvilku dral, ale ty lanovky trvají dlouho, než ani přijedou, a mezi tím bych se tady mohl procházet 3 miliony. Kubaš se připojil. Jop. Bigfoot win. Černota za mnou, jo, konečně to zabiju. Ale já nejsem Bigfoot. Čau. Čus, Kuba. Hej, já ne... Play. Hej. Takže lidi, zdravím vás taky. Hej lidi, dejte Vojtovi pataz, dejte mu, kolik máš odběratelů? Já nevím, no tak třeba 10 odběratelů, dejte mi 10 odběratelů. Ne, dejte mu 5, já už mám 37 lidí, ale tak dejte mu aspoň 5. Pak nemusíš mi flexit do videa, kamu. Jestli jsi taky creepo. Ne, já nechci žádný bandáž, já si tady všechno. Toto si vezmu. To vypadá vlep. Jo, máš pěkné lagy. Ježiš, to Vojta takové duble ryby. Mám baterku, no. Chceš posvítit na koule? To nevadí, klidně. Kámo, Bigfoot je tamhle, Jakub. Kde máš toho Bigfoota slavného? Tamhle někde. Komu ta baterka vůbec nesvítí? Zapni, ne? Jo, on je blízko, Jakub. To mi věř, on je blízko, kámo. Kámo, on mi věř, že kámo, je celkem blízko, to poznáš. Je tam, ne? Shotgunu si vezmu. Ne. Kde jsi Vojta? Jsi někde venku? Jo, jsem tady nahoře, kámo, a oči vidí, nic nevidím. To je debil. To musíš dát Bigfootovi. Kudma. Jdeš dolů, Vojta? Pojď dolů, Vojta, skakej. Já skočil. Skakej, jak to to je Bigfoot. On ti dal, ne? Jako děj, pojď tady na žebřík, to je strašně úplně místo. Jdi tam, jdi pryč. No tam spadne, no. Kurva, ten debil, Já jsem dead, kámo. Kámo, on mě prostě vzal, kámo. Kámo, co když tě chci jenom spektatit, kámo? Nemůžu tě spektatit, kámo. Tam je lanovka, kámo, tam je lanovka, ne. Tam je lanovka, kámo. A kde? Trošičku lak. Dělej. Kámo, ne. Jest, kámo, jedu lanovkou. Kámo, kde jsi došel ten náš tam? Hej, vás tam vidím. Hej, kámo, jedu lanovkou. Kámo, hej.
Pěkná podívaná. Tam je taková stanice. Čím se nahoru, kámo. Já jsem teďka u toho parku tady. Jak jsou ty 3 stany, kámo. Já tě vidím, Kubo. Tam jsem já tě vidím, kámo. Ježu, tady. To vlastně dám moc rychle. To nepovězem Edgar, vole. Dobrý Edgar. Ať chcípne ten smrt. No? Tato lanovka jde na tady tuto stanici, jestli jsi nevšiml. Vidíš tu lanu? Ona tady nepojede. Vidíš to lanu někde? Tady. Jo, já vím. Tak tam jdi, kámo, jinak si s tou lanovkou vůbec neprojedeš. To ona ani neví, kde to je. Počkej, já jsem to viděl takhle. Já jsem slepý celý den. Já teď jedu na vaši stanicu, ale ty podle mě dohnáš. Skoukám na tu oblohu. Tak to je lanovka. To je nějak moc daleko, ale. To už to viděl. Jsme to lanovce, kamo. Jdeme příště na tu lanovku. OK, play. Play. Kamo. Máme v shopu, tak otázka. Což v shopu? Jaké zajímavosti? Skin. No nic lidí. Jo. Bigfoot. Když tak si můžete potom zahrát, když se to baví, jenom kurva, když to hrajete poprvé, tak jste strašně v prdeli, potom Bigfoot za vám přijde a udělá. Tak ty v píči, kámo, asi fakt v píči. Kámo, koupíš si něco? Já seru nějaký kup. Já si vezmu dalekohled, tady někde bude položený. To je? Jo, je to přece někde dalekohled, ne? Jel. Jo, já už ho mám. A kde? Tamhle někde. Ale pak řekni, kde? Kud má Retolano, kamo, kud má Retolano, sakra, co nejbližší? Tady nebo tamhle, to podle mě bude nejbližší. Jdeme na tu stanici tamhle. Až mi řekni, když jsi našel to dalekohled. Tak pápa, já si užiju lanovku, ty ne. Mám ho. Je daleko borec mezi tím. Nebo na to tak aspoň vypadá. Prostě věci jen tak, kam tak k ničemu. Bolám tohle. Ale lanovka už se míří. Tady jsou samé stromy, takže nic nevidím. Ale až nám tady pěkně přijede tady ta lanovka, tak to bude velice pěkné. Nepotřebuji kamu tady vidíš, jsou tady prostě moje stopy. Mega poprvé to vidím v životě. Počkat, to nikdo neviděl, to je prostě... Hraju to na mobilu. Já půjdu snajpit z té lanovky, Jakub. Počkej, tam taky. Ona tady chvilku bude čekat ta lanovka. Jo, jdeš správný směrem, ona tady bude chvilku čekat, takže jsi v pohodě. To bys měl stihnout za mě. Jo, budeme ještě chviličku čekat. Já se koukám. Ty kochat vyhledám, ale tady jsem já. Máš ten dalekohled nebo Jo, ne? mám. Tady vidím jako týpku třeba. Jo, oni tamhle, kamo. Kde? Oni tamhle, on jde za nima. A jo. Kurva, nemůžeš mi tady přestat. Chápeš, já to potřebuji vidět, kamo, strčí to. Jí třeba. Počkat, tady bude dobrý výhled.
Kamo, jdeme za ním, pojď. Jdeme blízko, jdeme blízko. OK, jste v pohodě, no, zatím? Ne, ten borec jde právě za mnou, víš, takže asi nějak tak. Já vás sleduju, vy jste v pohodě. Kurva, já nejsem. Yes, kamu, vyhráli jsme. Píp. Takže budu Bigfoot, já jsem zbrt. Jo, my jsme ti dali jen 2 rány, takže asi nějak tak. Jo, to nějakou... Co mám dělat? Play. A tak víš co, kámo, díky. Jestli chcete, tak příště zahrajeme Dursku, ale bude tady aspoň 4 bude like. tady aspoň 100 zhlédnutí, jo? A natočíme Durs. A když tak 5 like. Jsi od těch lidí strašně hodně. 100 zhlédnutí, až jsme srandu, to je strašně hodně. To je strašně málo právě. Tam ještě si zhlédnutí na... Nejsem Bigfoot, nejsem Bigfoot. Nejsem Big. On říká, že není Bigfoot. Jdu na lanovku, takže... Stojí si mě v podcast, tak jsem říct. Jdu daleko hled. Navedeš mě k vám, nebo si tam budu muset zajít sám? Musí zajít sám, protože po mě určitě nepůjdeš. To budu já. Ok, nejdeš směrem na lovci, což je skvělá zpráva. Vůbec nevím, kde seš. Hodný. Jsi blízko, já to vím. Dobré, takže lidi, toto bude pro dnešní video asi vše a zatím čus.